Nominace v kategorii Překlad vědecké nebo populárně naučné práce. Zuzana Švarcová za překlad knihy Ztracené vesnice, opuštění lidé. Knihu Ztracené vesnice, opuštění lidé napsal Wenzel Jaksch, kterého možná známe jako politika českých Němců, v čele českých Němců za druhé světové války a krátce před ní. V této knize je ovšem novinářem, který v letech 1924 až 1928 jezdí českým pohraničím a navštěvuje běžné české Němce. To znamená lidi, kteří pracují z domu, sirkaře, knoflíkáře, lidi, kteří pracují v továrnách, ale i třeba lidi, kteří už práci ztratili. To je nový pohled na české Němce, s kterými si většinou spojujeme bohatství. A je to také trošku jiný pohled na první republiku, kterou si často idealizujeme. Wenzel Jaksch do toho zároveň vnáší velmi silný sociálně demokratický prvek, kdy on se snaží, aby se ti lidé organizovali, aby se bránili a aby nepřebíhali ke komunistům nebo pod hákový kříž. Zároveň má ta kniha velký vztah i k dnešku, protože se ukazuje, že to dělení těch Sudet přetrvává dodnes a ta izolace a život na periferii je tam dodnes. Jiří A. Čepelák za překlad knihy Rozmanitosti z historie království českého. Balbínova kniha mě zaujala nejen svým elegantním jazykem, který jsem měl tu čest překládat do češtiny, ale především v rozmanitosti, v níž pojednává o celé české zemi. Nejenom o přírodě, tak jak ji chápeme my v dnešním slova smyslu, čili o geologii, flóře a fauně, ale zároveň o veškerém bohatství a krásách české země, která spočívá například i ve strašidlech, které k němu také patří, v jejich běžných obyvatelích, ve městech, v hradech, zámcích, klášterech, oborách, ale také v bohatství, které má česká šlechta nebo které bývávalo vidět na dvorech českých králů a císařů Karla IV. A Rudolfa II. Pro Balbína česká příroda znamená vlastně něco jako českou přirozenost. Něco, čím Bůh obdaroval tuto zemi, aby mohla dále se rozvíjet a kvést. Otakar Vochoč za překlad knihy Ne pro zisk. Marta Nussbaumová označuje svou knihu jako manifest na podporu humanitního vzdělání, které považuje za jednu ze základních podmínek pro přežití demokracie a pro odpovědné občanství. Ústředním tématem její knihy jsou otázky výchovy a vzdělání a Nussbaumová zpochybňuje představu, že vzdělání může sloužit pouze ekonomickému růstu. Zdůrazňuje, že ekonomický růst nevede sám o sobě k lepší kvalitě života, že zajištění ekonomického růstu neznamená zajištění demokracie. Varuje, že omezování a opomíjení humanitního vzdělání ohrožuje zdravý vývoj demokracie a její budoucnost.